V podstatě od té poslední dekády, červnové dekády, kdy začaly ty přívalové deště, povodně tady v té naší oblasti, jsme přijali k dnešnímu dni téměř více jak 200 živočichů. Ten nárůst byl zaznamenán především z toho důvodu, že řada těch mláďat, především mláďat to nezvládla, ty přívalové deště těsně po vylétnutím, takže se prostě ocitla na zemi, ocitla se v bezprostředním ohrožení. Takže daleko nejvíce z těch přijatých zvířat to byly poštolky obecné, byly to rorisy, byly tam různé druhy krkavcovitých ptáků, ale dostalo se k nám do stanice i exotická zvířata. Vyplavilo třeba exotického hada, korálovku z některého ze zatopených domů, což je samozřejmě velký nárůst a s tím je spojeno samozřejmě velké personální i finanční zatížení. Můžeme říct, že dneska pracujeme, nebo stanice je využita na 120%, samozřejmě zvedají se i finanční náklady, protože takový počet zvířat, samozřejmě je to velký nárůst ve vztahu ke krmení. Personálně je to obtížné, protože v podstatě fungovat musíme od rána do večera, je tady spousta mláďat, kde se ten chov nemůže přerušit, krmení se musí dělat několikrát denně a je to poměrně obtížné, takže je to i finančně náročné a ty náklady za těch posledních 14 dní taky enormně stouply. Přestože máme výraznou podporu třeba z krajského Moravskoslezského kraje, z řady měst, tak je takové zvláštní, že některá velká města finanční podporu, přestože z těch míst odebíráme velké množství zvířat, jako je například město Frýdek Místek, kde ročně odebíráme přes 150 zvířat, tak v letošním roce nebo i v minulém roce už odmítli participovat nějak tak na nákladech. Z toho pohledu ta situace není úplně kritická dneska, nicméně, jestli bude ten příjem pokračovat tak, jak pokračuje v posledních dnech, tak můžeme se dostat do poměrně značných obtíží.